Hola, buenas tardes. Vítám vás tentokrát u poslední části, jak používat Quizlet. Já dám zase sdílet obrazovku a jsme zase u balíčku Výslovnost, který už moc dobře známe. Věřím, že jste se už za tu dobu, co koukáte na videa o Quizletu, nějaký naučili. Protože je to pořád dokola, ale to je právě krása toho Quizletu, že na různý způsoby si neustále opakujete ty slovíčka dokola, dokola. Není třeba se na to Bůh ví, jak soustředit. Zkrátka si s tím tak hrajete podle toho, na co máte zrovna chuť. Tady je zase ta základní verze, ty kartičky. Tady máme klíč, lajavé. Ano, a tady se posouváme dál. To najdete v té variantě flashcards. My už jsme si tady i variantu learn, test a dneska se dostaneme k variantě match. A to je taková trošku hra. Je to na čas, ale vůbec se tím nenechte znervozňovat. Nicméně můžete se snažit překonávat sami sebe v rychlosti propojování slovíček. Takže já dám start game a naskočí tady vždycky pět. Kolik? Pět, šest obrázků s českým ekvivalentem a jejich španělská podoba, jejich španělská varianta. A je třeba to co nejdříve propojit. Tady nám běží čas, nejlepší čas 25,6, ten asi nepřekonáme, protože prostě už jsme po a ještě jsme nezačali, ale propojujeme. Takže víno propojíme tady s L víno. Ono nám to takhle zmizí, když je to správně. Minule jsme měli ten juice, tam jsme udělali chybu v tom testu, tak teď už víme, že juice je L sumu, takže já to tady takhle propojím. Ano, krásně nám to kliklo. Tak, la habitación je pokoj, to už taky známe. A pak tady máme la camiseta. To nevím, co to bylo. Zkusíme tu noc, večer. Takže zkusíme to propojit. O, zablikalo nám to červeně a někam nám to zmizelo úplně na druhou stranu. Takže vlaka mi se tam není určitě noc. Takže noc zkusíme propojit s la noche. Ono je to i takové podobné, že jo? A taky se říká buenas noches. Takže jo, to je přesně vončo. La gente, víme, že jsou lidé, takže to spojíme. A tím pádem la camiseta je tričko, to nám tak nějak logicky tady vychází. Takže to propojíme. Šup, a je to 93,9 sekund. You can do it. OK, tak nejsme úplně nejlepší, ale zvládli jsme to a to je hlavní. Takže teď máme 93,9 a zkusíme to teda ještě jednou. Zkusíme to teda ještě jednou. Play again. A zkusíme to trochu rychleji. Takže lidé, la gente, kde pak je máme? Tady propojíme la habitación, pokoj, super. La cerveza, pivo. La ciudad je město, tričko, to jsme teď měli, la camiseta. No a la playa bude teda pláž, máme to. Haha, třetí místo máme a otevřel se nám tady asi nějaký další level. Nicméně tentokrát jsme to stihli za 18,4 sekundy a překonali jsme náš nejlepší čas. Poslední 25,6, takže se za to můžeme pochválit a vy se určitě dejte do hraní. Vy se určitě dejte do hraní, vyzkoušejte si to a já se budu těšit, že se vám to video líbilo a že budete Quizlet používat, protože je to opravdu úžasný pomocník. Úžasný pomocník. To, teď jsem tady trošku zmatená, nevím, kde mám kde se kliknout, abych se do toho vrátila. Tak, je to úžasný pomocník při učení slovíček. Vlastně je to inspirováno starou kartičkovou metodou, La Montaña, hora. Kdo pak si je nepsal? Já myslím, že snad každý, že to každý moc dobře zná, Elmar.
ale není to úplně praktický. Tady to máte právě hezky rozdělené, že si můžete dát slovíčka první lekce, nebo slovíčka týkající se zvířat, nebo slovíčka týkající se bydlení, nebo když povídáte něco o sobě. Můžete si tam vytvářet své vlastní sety, anebo jsou lektoři, kteří zasílají sety svým studentům, já to dělám také. Většinou ta hlavní, nejdůležitější slovíčka, který jsme brali na daný hodině nebo v daný lekci, tak udělám takový balíček a svým studentům to posílám právě, aby se mohli učit závodnou formou, aby se to mohli opakovat. Tak, mají to rádi, aplikace je zdarma, je třeba se tam jen zaregistrovat. V poslední době jsem slýchávám, že tam začíná být nějaké omezení. Takže je nejvyšší čas to začít používat, dokud je to ještě zdarma. A těším se třeba na nějaký lekci španělštiny, ať už online nebo naživo. Mějte se krásně a přeji krásný podzim. Hasta luego.